trošku robování, malinko šlapání. Vypadá to dobře, jsem nadšený úplně, takže asi koza bude. Vypadá to na sobotu. Polele si háj. Na ostří nože. Tak jdem. Další. Koza. Popatek, míneček, pojď, výborná, výborná, zkoušky, zatáčky, oh yes, oh yes, oh yes, a už to nejede, aj, namazat. Prakticky, skoro prakticky, no v sobotu. 12. Takže, koza. Kdo bude mít čas? Koza. Koza. Pojďte.